Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Opět moc krásný večer, máme 19 hodin asi 7 minut, jak tak koukám, dnes je 3.3.2020, taky zajímavé datum, teď či bude ještě víc zajímavých, dobře. A budou všechny zajímavé. Budou všechny zajímavé, jak tak koukám, ano. A je úterý, no a proto tady máme pořád, jak už jste slyšeli, Míru Zelenku ve vysílání, takže já tě vítám, Míro, ahoj. Dobrý večer. Dnes další téma, který tu, no bylo už tady samozřejmě, ale zase nějaké nové poznatky k tomu, nové a nové přicházejí, takže opět si to zopakujeme trošku. Číslem už 296. Já myslím, že takhle v téhle podobě to nebylo úplně. No, no ale ten název tam byl takový nějaký dost podobný, ano. Jasně, říkám, je to opět ponovu, podle nových poznatků. S číslem 296, ano, to už je zase, už se blížíme k té třístovce. A ten název dnešního pořadu je, pro ty, kteří to nevidí na obrazovce, to znamená, že mají puštěný pouze rádio, různé varianty vývoje na planetě Zemi. Tak, Míro, to je asi tak na začátek všechno. Samozřejmě připomínám, že... Takový téma, který určitě nikoho nebude zajímat. Ano. Připomínám, že můžete volat. Telefon je připravený, spuštěný, doufám zapnutý. Ano. 608 12 14 19 je číslo sem do studia Svobodného vysílače Studia Plzeň. Vidíte to mimochodem též na stránkách. Než si spustíte rádio, tak vlevo tam vidíte, které studio právě vysílá a podle toho se vám tam i objeví telefon, na který můžete volat, protože většina studií, když má živé vysílání, tak má i možnost, abyste tam zavolali a případně se něco zeptali nebo něco podotkli a tak dál. Vyloženě si na tom zakládáme, že máme interaktivní vysílání. To není jako mainstream, že? Takže interaktivní. Nezneužívejte to, prosím, protože ono se to nechá velice lehce zneužít, velice lehce prostě, když zavolají nějaký prudičí takzvaný, takže potom... Tak o to je moderátor, aby vypnul, ne? Ano, a to už právě ono. A už hned zřvou, že jaký svobodný, když to nechají tam je vyprudit, než je necháme vyprudit, tak je to špatně. To nevadí. No, nic, no, tak jenom tak to chci říct. Já si myslím, že jste již vy, kteří posloucháte Svobodný vysílač, takže jste na té úrovni, abyste něco přinesli, a ne abyste sem přinesli nějaké pruzení, že takzvané. Tak jo. Nějaké trolové metody. Trolové metody, ano. Takže různé varianty vývoje na planetě Zemi, to až po perličkách. Ano. Tak, prosím, Míro, máš slovo. Já bych chtěl jenom se částečně omluvit, nevím, třeba to nebude, ale stalo se mi to asi dvakrát, třikrát v životě, že prostě se mi nějakým způsobem chvilkově zhoršil zrak, takže se mi třeba jako dost špatně čte, takže se omlouvám, že někdy bude třeba pauza, protože musím zavřít oči. Mm-hmm. Samozřejmě to téma tam jako se dá mluvit do značné míry spatra, ale u těch perliček je to horší, takže se omlouvám, ale snad to bude dobrý. Teď tam něco tě tam křičí, je to dítě nebo kočka? No, že by kočky uměly tak dobře česky, to nevím. To já slyším akorát takový, víš, takový... Ty pounový, no já, to jsou vnučky. Vnučky, jasně, souhlasitý, ano. Tak, dobře, já vidím, že jako si vypnul mikrofon, tak asi jedeš okřiknout, tak prosím, a hned jak se vrátíš, tak prosím, ano, už jsem tady, můžeš pokračovat, ano. Tak jedeme. Takže budu číst ty perličky. Jak uvádí studie provedená odborníky na univerzitě v kanadském Torontu, silná paměť je velmi přeceněným artiklem.
Já jenom upozorňuji, že po přečtení tyhle ty perličky všichni zajásají, že patří ke géniům, ale to už jsem... Ne všichni zjistí... mohou být geniové, že? No, ale říkám tadyhle, to už jsem všem, co jsem to řekl, říkal, já jsem teda genius. Ano. Ze zjištěných dat došli k závěru, že zapomnětlivost může být ve skutečnosti přínosem a známkou vyšší inteligence. Tak všem, co jsem to řekl, tak říkal, no tak to já jsem genius. To já jsem teda prostě inteligentní. No vidíš, já jsem to říkal. Dobrá. Pro mozek je důležité, aby zapomínal na nedůležité věci a místo toho se soustředil na fakta, která nám pomohou při rozhodování ve skutečném světě. Cvičení paměti je vhodné, ale jsou to právě ony nepodstatné detaily, které nám ve skutečnosti brání v přijímání dobrých rozhodnutí, tvrdí pro server Indisto profesor Blake Richland, jeden z autorů studie. Profesoři Richard a Franklin přišli s další tézí, že si mozek při teorii rozhodování uchovává pouze cenné informace a ostatní vypouští. Ano. Dělá si jednoduše místo na další, důležitější a hodnotnější informace. Ano. Aspekt mírného zapomínání detailů je tak podle nich spíše výhodou než problémem. Máme více času a místa na další, mnohdy pro nás život podstatnější rozhodnutí. Hmm. Já bych řekl, že naopak jsou velmi, jak bych to řekl, takový lidi, kteří si to hrozně pamatují, každý detail, tak jsou velmi jako nepříjemný kolikrát, jako, protože většina lidí to tak nemá. A oni jsou schopní prostě neskutečně si toho pamatovat, takových detailů, a lpět na tom, trvat na tom, rozumíš? A s takovýma lidma se nenechá prostě vůbec žít, protože oni si to neumí dát dohromady, ano, všechny ty věci, ale trvají na tom, aby si se vyjadřoval naprosto přesně a že tady to bylo takto a tak, tady si řekl toto a toto, rozumíš? No to je nesnesitelný s takovýma lidma žít. No většinou to mají ženy, no je to tak, no ale... Bohužel, no. Ale někteří si to uvědomují, některé ženy, a to je fajn potom. Dobrý, prosím. Já jenom si vzpomínám, jak byly předceny Vericha s Horníčkem, že jo? Mm-hmm. A já už to přesně, bohužel, tu formulaci nepamatuju, ale ten tam potom Verich jako říkal, někteří si pamatují a někteří ho vymýšlí. Takže... I tak. Ne, že... Ano, ano. Jako ty, co jsou paměťový typy, nejsou tolik tvůrčí. Jo? Ano, takže já bych ano. si tady úplně nesouhlasil s tím, že jsou inteligentnější, ale řekl bych, že jsou více tvůrčí. Ano. To je můj, protože to vlastně, co to je tvůrčí, že jo? To je do značné míry otevřená šestá čakra napojení a příjem informací jako mimosmyslový, no, takže tam právě ta paměť možná, protože já jsem tady o tom měl celkem rozsáhlejší to téma, co to je paměť, že to je vlastně napojení na informační pole a když se člověk napoje na informační pole toho, co jako zažil nebo přečet nebo viděl, tak třeba má omezenou potom schopnost se napojovat na informační pole jako nových věcí. Mm-hmm. Ale to je jenom taková jako hypotéza. Jo. Ano. Potom se mi zalíbilo, celosvětově činí objem finančních produktů, nazvaných deriváty, a tady asi nemá cenových vysvětlovat deriváty, obzvlášť, když na to nejsem odborník, ale 638 bilionů dolarů, což je 10x víc než celý světový hrubý domácí produkt, tedy hodnota zboží a služeb, které se vyrobily na planetě. Ano, naprosto souhlasím, je to tak. No, to je fantastický právě z toho pohledu, když potom se uvažuje, že by došlo k nějakému krachu, že? Na těch burzách a podobně. Kdyby to tam běhá jenom čísla v počítačích, nic jiného už to není.
No, víš, Míro, oni si to ti bankéři a makléři a tady všichni na těch burzách vůbec, ale vůbec nepřipouští, že by něco takového mohlo být. Oni ani neví, že něco takového existuje. Prostě pro ně jsou to číslička, které existují. Jestli jsou vycucaný nebo ne, to už je jiná věc. Prostě oni tam mají ten zisk, nadrbou si něco, počítač jim to odsouhlasí, jako že získali nebo prodělali, co se stává málo kdy. No a je to, neřeší to dál. No tak on vždycky někdo prodělá, že jo. No, jako tam lídá na té burze, tak někdo vydělá, někdo prodělá. Nemusí to být pravda, jo, protože oni jsou schopni si to jaksi vygenerovat z ničeho. Bavme o burze, že jo. Jo, tak o burze, no tak to jo, samozřejmě. Ty deriváty a tyhle to, co běhá takhle. Mm-hmm. Samozřejmě, no, tak někde to vydělat musí na nějakých chudácích, co makají. Ano. Ale je to zvláštní, že je to prostě desetinásobek. To možná bude i víc, to nikdo nespočítá. No to je odhad určitě. Mm, ano. Zveřejnění propagandy proti očkování na sociálních sítích by se mohlo stát trestným činem, i když ti, kdo ji propagují, věří pseudovědě, uvedla nová britská vládní komisařka pro trestní právo. Ano, přesně tak. Takže že ty, kdo mají pocit, že očkování není úplně to zdravé, budou zavřeny do vězení. Ano, přesně tak. Hele, Míro, není to dávno, co vlastně podali trestní oznámení na nějakou tu naší občanku, která si stěžovala nebo respektive popsala, jak nebezpečný je, jak se jmenuje na ty prsa, vyšetření, teď si můžu vzpomenout. Mamograf, ano. Jak nebezpečný je mamograf, jak to způsobuje rakovinu, nebo tak nějak. To popsala, to zveřejnila samozřejmě, měla s tím i vlastní zkušenosti. Bylo za to na ní uvaleno trestní stíhání za to, že prostě vytváří nějakou, já nevím, poplašnou zprávu, nebo čert ví co. Jo, takže prostě policie zavedla trestní stíhání, hotovo. Jenom proto, že si vyjádřila svůj názor, který se neslučuje s farmaceutickou lobby. No tak proč by tohleto nemohla udělat prakticky to samý, že? Takhle jsme do toho dáhli daleko, prosím. No, tohle zatím Británii. Tak to je tady ta dáma. Ale u nás se to taky nelíbí, že? U nás se to taky nelíbí, že někdo proti očkování. Samozřejmě, že se jim to nelíbí. Ale že už teda jako za názor je trestný čin. Samozřejmě. To si píže, jo. Tak. Tak, potom já teď periček zase nemám jenom, tolik. Jenom ještě pro zajímavost. Názor je trestný čin, to bylo v Orwellovi, že? Románu. Ale dnes jsem shodou okolností slyšel v televizi, kdy to tam vysvětlovali nějaká redaktorka něco a na nějakým příkladu úplně jiným, kdy říkala, jo to jako v teda to máte jako v tom Orwellovi 1984, kdy se tam popisovalo, jak ten stalinistický režim v Rusku, jak kam to dotáhl. Jo, ano, stalinistický režim. Stalinistický režim. Takže oni to berou, že ten Orwell to psal o Rusku. Ano? No tak před těma ale já tomu 30-40 lety si to opravdu mnoho lidí myslelo. Ano, ale oni to dneska úplně jasně v té televizi říkají, že to je o Rusku, takže to musí být v Rusku takto. Ale já když jsem to viděl teď nedávno, já jsem to předtím nikdy pořádně neviděl, a nedávno jsem to viděl, a to mi teda nenapadlo ani náhodou, že to bylo psané o Rusku. Ale velmi mi to připomínalo tu současnost. Ano, tady, ne v Rusku. Jo? Takže to je zvláštní, jak zase manipulujou prostě v té televizi s takovýma věcma. Neskutečně. No. Tak jo. Tak potom ještě jedna perlička. Nějaký češtinářský odborník. Tvrdé i bych proto již dávno v kontextu nové genderové bezpohlavní či multirodové ideologie zrušil. Poznávka v češtině se i měkké či i tvrdé ve slovesech v minulém čase píše podle pohlaví rodu. Vždyť jak k tomu přijdou genderistky, když muži byli, ženy byly, jo. Ale muži a ženy byly. Ano, mají. To je jasná jazyková diskriminace a podpora genderového stereotypu, že ženy jsou podřízeny mužům. Ale já jsem vymyslel,
že by měl, že bych to takhle neřešil, jako vypustit tvrdý I, ale že bych zavedl nové I. Tak nahoře by to bylo jako to Včko, dole a pod tím by byla ta čárka, jako když je to měkký I, takže by to bylo obojetné I. Takže když by to bylo muži a ženy byli, tak by tam bylo to nový I. Jako ta čárka by pokračovala nahoru, jako jo, rovně. Ne, bylo by, jak je klasický tvrdý Y, no. Ale ze spoda by mělo čárku, jako má jo, takhle, jako, I, jako podstavec, takový sokol. No. Takový nový znak a bylo by to genderově neutrální a bylo by to vyřešené. Jasně, ne, to nemá chybu, ale... No ne, než vypustit já... I... tvrdý, že jo, tak by bylo lepší zavést další znak. Já už pořád říkám takovéto odborníky, já bych hnal opravdu, aby šli něco pořádného opravdu dělat, ano. Aby něco vymysleli opravdu, aby něco dělali pořádného. Protože dneska už fakt lidi nemají co dělat. Už neví, kde by se zviditelnili, kde by se uplatnili, tak vymýšlí takový a takový blbosti. Neskutečný. Makat a hotovo. Sakra práce. A nebo ať, když nechce makat, tak ať nevím, ještě jakovýhle blbosti. No ale co by takový člověk dělal, že? Tak prosím. Tak pedličky skončily, ale mám tady nějaké dotazy, které mi poslal kamarád, který dostává on. A týkají se koronaviru, jo. Aha. Jinak odkazuju na to, že včera měl Jarda Chlátal 3-hodinový pořad, který se týkal koronaviru, ale tady jsou otázky jiného druhu. Mm-hmm. Na některé se pokusím odpovědět, na některé samozřejmě odpověď nemám. A tady je otázka, pomůže mírová léčebná meditace k vyčištění od viru? Tak takhle samozřejmě já nejsem schopen odpovědět, jo. Ale léčebná meditace je mentální ovlivňování vlastního těla, vlastní reality, a pomáhá od mnoha druhů jako zdravotních obtíží. Ať už částečně, nebo to. Já se vždycky léčím mentálně, ať je mi cokoliv. Jo. Ať mám, já nevím, tenisový loket, nebo rýmu, nebo něco takového. A jako pomáhá to a mnoho lidí mi potvrdilo, že jim prostě, když měli zdravotní potíže nějaký, že jim ta léčebná meditace někdy dokonce úplně uzdravila a někdy výrazně zlepšila ten zdravotní stav. Takže nevidím důvod. Já bych asi to nenazval, že ta léčebná meditace vyčistí od viru. Jo? A takhle bych to asi neformuloval. Ale myslím si, že není důvod. A teďko pomiňme koronavir. Myslím obecně. Ano, tak to jo? Už je jiná. No, obecně to mentální ovlivnění pomůže k posílení té reakce toho imunitního systému k tomu, aby to tělo se s tím vypořádalo. Mm-hmm. Krom toho, že teda samozřejmě, když budeme mluvit o tom koronaviru, tak je, já nevím kolik procent, ale velké procento lidí mají jako úplně průběh někdy i lehčí, než je normální chřipka. Přesně tak. No. Tady na to je třeba pořád upozorňovat. Hele, to je prakticky normální chřipka, která byla povýšená tím postojem k tomu těch politiků a prostě těch světových různých zdravotnických organizací a podobně na to, aby se to prezentovalo jako něco šíleného. Nebojte se toho, vůbec o nic nejde. Jo, takže myslím si, že obyčejná chřipka je kolikrát nebezpečnější než toto. No. Tak potom je tady další otázka. Je virus vyroben ve vojenských laboratořích, bojový virus a zisky farmaceutických firm? Tak já samozřejmě nevím, jestli je vyroben ve vojenských laboratořích, ale osobně jsem přesvědčen o jedné věci, že rozhodně nepochází z netopíru. Ano, ani z něčeho jiného. No, tak jako byl uměle vytvořený, o tom nepochybuju. Jestli v bojových literařích a jestli to slouží k ziskům farmaceutických firm, tak já už jsem o tom taky tady mnohokrát mluvil, že když ty, omlouvám se za ten výraz, budu jim říkat temní nebo kabal, když jako něco dělají, tak většinou
to není jeden plán, jo, více, má to více, více účinků a cílů, takže klidně je možný, že to kromě toho, co to má napáchat, jo, takže to má posílit i zisky farmaceutických firm. Ano, jinak pokud jste někdo včera to neslyšel, ten pořad, tak tam si myslím, že toho bylo hodně, hodně moc ukázáno. Že to je vytvořený. Pokud to není vytvořený vyloženě speciálně za tímto účelem, což si myslím, že asi ne, jak to včera vyplynulo, protože to by bylo ještě mnohem horší, ale že to bylo vytvořený za účelem nějakých jakoby vakcín proti něčemu podobnému a že to mělo, že se to vytvořilo něco jako vakcína proti nějaké jiné nemoci, nebo i třeba nějaké chřipce, nebo co já vím. Ano, a díky tomu to možná nějak uteklo, nebo dokonce nás s tím i někdy očkovali, tam bylo i takovej včera takový důkaz, že to bylo, že jsme přijali i my, i Česká republika nějaký ten patent nebo něco. Hmm. Já nevím, co všechno tam vymysleli v té Velké Británii. Jo, a že možná, že to i někde prostě už máme v nějakých těch očkovacích látkách, třeba proti té chřipce nebo co já vím. Ale je fakt, že to nemusí působit na nás jako na bělochy klasický, tak jako třeba na tu žlutou rasu nebo na ty azijské prostě národy. Nevím, zatím se to ne, tak jeví. Já si osobně můžu říct pouze vlastní názor. Já si myslím, že to byla celé, že je cílená akce. Otázka, jak ten vir vznik je nepochybné a doloženo mnoha a mnoha příklady, že spousty vědeckých objevů byly náhodou. Jo? Ano. Že vlastně něco, snažili se o něco a vzniklo úplně něco jiného. Že jo? Takže je klidně možný, že tenhle virus teda vznikl při nějakých jako manipulacích s těmihle věcmi, s těmihle ty látkami, tak vznikl náhodně, ale to, jak byl použit, to osobně si myslím, že už teda náhoda není. Ano, přesně tak bych to taky viděl, ano. A teďko, jak, co se tím sleduje a podobně, no tak to uvidíme, že? Tak, uvidíme, já budu pokračovat, protože tomuhle se věnuje, já budu spíš teda ty otázky, které se asi jsou vhodné, jako pro mě, které se nikde v mainstreamu nedočtem, takže otázka zní, může být očkované dítě náchylnější na přenos koronavirusu? No tak já si myslím, že samozřejmě může, protože už jsem o tom tady také mluvil mnohokrát, že to očkování oslabí ten imunitní systém toho dítěte a nejen teda ten hrubohmotný, ale i ten jemněhmotný, jo, tu energetickou ochranu, protože to vím z relativně dost případů, kdy prostě ten přísedlík se tam dostal právě po tom očkování, kdy to pro to malé dítě to byl šok. Jo. Takže tím je ta oslabená jak energetická ochrana, tak ten jemně i hrubohmotný imunitní systém. Takže samozřejmě to může k tomu přispívat, jo, že se tam teda dostane. Jakou zvolit terapii? No, podle mě úplně klasickou. No, nejlepší je prostě posilování toho imunitního systému. A samozřejmě zase to, co jsem říkal před chvílí, ta léčebná meditace, která se dělat i na dítě, že jo, posílat energii, mentálně ovlivňovat to všechno, to jsou věci, které už je naprosto na mnoha a mnoha případů statisticky zcela významných prokázáno, že to funguje, takže proč to nepoužít? Jakou prevenci u dětí i u novorozenců? No opět se budu opakovat, že posilování jak jemně hmotného, tak hrubohmotného toho imunitního systému. Je pozitivní psychické naladění tou nejdůležitější prevencí u dospělých? Jestli bych použil slovo nejdůležitější, to nevím, ale každopádně jo, to už je prokázaný opět mnoha a mnoha případech, že někdy to psychické vyladění je důležitější než spousta dalších aspektů toho, té ochrany toho člověka.
Jestli hraje úlohu v rámci prevence ochrany před koronavirusem střevní mikroflora? Nevím, nejsem odborník, asi jo. Strava. Je to pořád, na všechno platí ta odpověď, co jsem řekl. Vše, co směřuje posílení imunitního systému, třeba i ta detoxikace organismu a podobně, to zná to světá ta střevní mikroflora, tak to samozřejmě napomáhá. Jak je to se strachem? Ono je to slovensky, na zátěž nebo jistá míra strachu je na místě v rámci pokory? Není. Jako je potřeba odlišovat opatrnost od strachu. Ano, přesně. To je velký rozdíl. Jo. Přesně. Takže určitě opatrnost je vždycky na místě. A to teď zase mluvím obecně, to se netýká jenom koronaviru. Jo. Není důvod zbytečně hazardovat. Jako mými ústy to nemusí znít vždycky věrohodně, protože nepatřím k těm nejopatrnějším v rámci svého zdraví. Ale opatrnost je na místě. Ale strach na místě není, no, protože ten nepomůže. Ten jedině, co udělá strach? Strach spočívá v tom, že se obáváme toho, že skutečnost nebude odpovídat naší představě o tom, jak by skutečnost měla vypadat. V daném případě máme strach, že skutečnost nebude, jak by měla vypadat, to znamená, máme strach z toho, že onemocníme. Ano. Když máme tento rozpor, tak tomuto rozporu věnujeme pozornost, jak tomu věnujeme pozornost, tak tomu věnujeme energii a ta nám chybí. Pomáhá nám při obraně před čímkoliv, ale dejme tomu i před nemocí, když máme málo energie. No nepomáhá, takže z toho jednoznačně plyne, že strach je teda negativní aspekt toho, abychom neonemocnili. Mhm. Vnímám, další otázka, to už je česky, vnímám správně, že je to jeden z nástrojů k redukci lidstva, to znamená, jde do tuhého, neboť mutace viru by mohla být skutečný problém. Zase bych tam řekl, není to nic jiného, než prostě běžná chřipka, která je trochu povznešená právě. Ne, tady dotyčný, já vím, ale není, mluví, není to určitě. Že by mohlo dojít k mutaci viru. Možné je všechno, a nevíme, co je na plánu. U každého viru, že? Může, no. No. A potom ještě tady, ještě cítím potřebu odjet do lesů, nebo myslíte, mohou více pomoci, když zůstanu na místě svého bydliště v satelitu na kraji aglomerace? No tak opět, ten z obecného hlediska, ten les je vždycky zdravější, než bydlet někde na sídlišti, že jo? To určitě, jo. Ale nemusí tam člověk jako být setrvalé, ale když tam čím více strávíme v přírodě opět, dochází k posilování jak jemně hmotného, tak hrubohmotného imunitního systému. Slouží virus pro odvedení pozornosti od jiných důležitějších otázek? Asi bych to trochu pozměnil. Virus asi neslouží, ale slouží ta kampaň kolem virusu. To nepochybně, to běží vždycky. Je uměle vyšlechtěn, k tomu jsem se vyjádřil, je záměrně vypuštěn, taky už jsem se vyjádřil. Na kolik procent je zde záměr šířit paniku a proč? Na kolik procent to nejsem schopen říct. A čí je to záměr? Jo? Ty, co šířejí paniku, jo? Podívejme se na to třeba z pohledu těch médií. Nevěřím tomu, že někdo přijde za tím konkrétním novinářem a řekne mu, dostaneš 10 tisíc, když budeš šířit paniku. Takhle to podle mě nefunguje. Ale ono stačí se na to podívat z toho pohledu, jak, když se něco takového děje, jak ty novináři zajásají, protože mají o čem psát. Oni to tím zaplnějí, lidi to zajímá, klikají na to, nebo si kupují noviny daleko víc než častěji. Takže oni tu... Zda je záměr z nějakých vyšších míst šířit paniku, tam bych se přiklonil k tomu, že to je možné. Jo. Ale je potřeba si uvědomit, že ty loutky, co tam jsou,
jak s ním jim táhají za nitky, tak oni ani nevědí kolikrát, proč hýbají těma rukama a hlavama do stran podle toho, jak táhá někdo za loutky, za ty nitky. Jo. Takže, ale jako na kolik procent je zda, myslí, že paniku to opravdu nejsem schopen odpovědět. Mm-hmm. Využijí toho řídící elity pro odstranění hotových peněz? Myslím si, že v současné době to není možné. Zatím teda uvidíme. V duchu naplní zjevení svatého Jana, každý bude chtít prodávat i kupovat, bude muset mít na paži nebo na čele znamení šelmy. No, tak... To už je. To, no a tak tomu se, že jo. Tak tam se spíš mluví o tom čipu, že jo. No tak čip nebo no, ičo, dičo, když ono to je podobný, že? Takže co si budeme povídat, no, to už je jako, prostě. Ještě mezi tím rozdíl vidím. Teda, no, jestli, já vím, ale... Jestli mám někde ičo, nebo jestli jenom mě někdo vpraví čip, tak se mi zdá, že tam ještě jako pro mě ne zcela zanedbatelný rozdíl je. No, pokud chceš podnikat nebo nějak se živit podnikáním, tak prostě je úplně jedno, jestli máš čip, nebo jestli musíš mít ničo. Já si myslím, že to je skoro úplně jedno už v tom případě. U mě ne teda. No tak, je to takový psychologický pocit, ale jinak už to mají zmáklý naprosto dokonale, takže není co řešit. Jo, nevím. Míro, ještě tam máš něco? Tady ty otázky ještě pokračují. Jo, potom k tomu koronaviru bych tady něco měl, ještě mi tady jako přišel celá informace. Jasně, tak, jo, pořád na to dojedu. Ano. Má koronavirus souvislost s transformací, jestli ano, jakou? No jestli má koronavirus, jestli je, tak jak se o tom bavíme, nějakou cílenou akcí, tak souvislost s transformací má asi takovou, že ji má zbrzdit. Mm-hmm. Protože to ještě souvisí s tím, co budu říkat teda v té druhé části. Ano. Byl koronavirus za jakým záměrem, to jsem říkal, kdo za tím stojí? Těžko říct, no ale pravděpodobně to, čemu se říká nem kabal nebo globální elity. Postihne i Českou republiku? Já doufám, že ne. Tady v této souvislosti bych chtěl, já to tam ještě mám dál připravený, ale když už o tom takhle mluvíme, tak bych chtěl požádat co nejvíce posluchačů, protože jsem byl požádán, jestli by se nedala udělat nějaká meditace. V pátek bude první pátek měsíci a kdy se by se měla dělat ta 22.05 kolektivní meditace na posílení egregoru slovanství ano. A pozitivní vize budoucnosti. Myslím si, že i to by mohlo pomoct k tomu, aby tato naše země měla větší ochranu, ať už tomu budeme říkat proti koronaviru, nebo proti té panice, co zatím stojí. Mhm. Takže bych byl rád, kdyby se tento pátek skutečně, samozřejmě i teda ten příští první pátek v měsíci, jestli by se mohlo s ohledem na teda tu současnou situaci účastnit co nejvíce lidí. Ono to není jenom koronavir, to, co se teďko ve světě děje, že to bychom se ale zabředli do politiky, to bych nerad, ale děje se toho docela dost. Ano. Jaké bude mít nákaza následky pro lidstvo a pro zemi? Já si myslím, že to nebude sloužit k redukci obyvatel, ale následky to může mít v té hospodářské sféře obzvlášť, když budou ze zhora takhle neustále tlačit na pilu, protože ono to je jednoduchý, že jo, když stačí se podívat, co se děje teďko v tom sportu, že jo, zakázali návštěvu teda na tom biatlonu, co je v Novém Městě a tyhle asi ztrátu 70 milionů. Jo. Jasně. Nebo teď se má odehrát zápas Sparta Slavie. Oni tam nechtějí pustit obecenstvo. Taky bez diváků. No ne, tak to skončí tyhle ty věci. Že jo. Nemá být olympiáda. To jsou neskutečné jako věci, které si lidi neuvědomují, kolik to mají třeba Japonci peněz. Který předpokládají, že se nějakým způsobem aspoň částečně vrátí. Takhle se jim nevrátí nic. A to nemluvím o tom, když tady někdo vydá befel, a to se nedá, pokud je to cílená a mířená akce, když někdo řekne, když se v nějaké firmě objeví koronavir u jednoho člověka,
tak zavřou na 14 dní, na 3 neděle fabriku. To je hrozný. To jsou fabriky, které končí některý. Přesně tak, jo. Přesně tak. Jo. Takže jako, já to mluvím z toho pohledu, že vlastní koronavir může být, neříkám, že je, ale může být klidně mírnější než chřipka, a když se kolem toho vytvoří patřičná kampaň, tak to prostě následky pro lidstvo mít může. Je zajímavý, že v USA většinou se nic takového neděje. Ano, takže zase je vidět, že... Africe taky ne, že? Africe taky ne, no jenom, že tam se nepředpokládá, že jsou nějaký velký výroby nebo něco. No výroby ne, ale že tam nešíří se ta nákaza. No, ale jde o tu výrobu a jde o ty firmy, jo? Že v Americe se to no, taky jasně. Nezavírá, takže... No, tam žádnou výrobu nemají, to je všechno v Číně. No, tak přece ty zbrojařský jsou já, tam, vlastně, ne? To... Ale jinak to máš pravdu, samozřejmě, ale ty zbrojařský jsou tam, samozřejmě. No, tak takhle to je, no. Takhle to je a zase nás to musí nutit nad úvahou, že to je prostě záměr USA a celého toho západu, aby prostě... Já nevím, jestli je to... Já bych to neformuloval asi jako na USA, protože to je široký pojem, že jo. Protože v USA jsou taky dvě síly prostě protichůdný. Tam taky dochází k té polarizace. Jo, tam je zase spousta lidí a ku podivu i teda v té oblasti armády, kteří jsou skutečně vlastenci a kteří opravdu jako by jako byli na té světlé straně, nebo jsou na té světlé straně. Takže asi bych to nedefinoval jako USA, protože si myslím, že jsou to síly, které minimálně přesahují jako tu úroveň jednotlivých států, včetně i takové země, jako je USA. Nicméně to americké myšlení je tak trochu jiný a oni to tam tak berou určitě prostě, jo. To bude vyhovovat všem prostě těm Američanům. Když se oslabí cokoliv jiného než USA, tak vždycky to pomůže jim. Tak to oni přemýšlí, to je bez debat. Je otázka, jestli kdyby celá ta průmyslová výroba, co teďko je v Číně, jako přestala fungovat, jestli ty USA ještě jsou schopni, jo, protože to není proces, ta Čína se to taky nenaučila za den, jo, jestli jsou schopni převzít zpátky tu výrobu, já si myslím, že ne. No nejsou schopni, samozřejmě, že nejsou schopni takhle najednou převzít tu výrobu, no ale mají to na koho svéc, vznikne krize, která by vznikla tak nebo tak, že jo, a oni udělají, řeknou, no vidíte to, Čína může za tu ohromnou krizi, za to, že jste přišli o ty vaše peníze. Za to může Čína, všimněte si to. Tak je to, z toho tak venku. Je to jedna z konspiračních teorií, protože teď 16. března má skončit nějaká ten úvěr, co má stát. Jako, nebo, jo, takže by muselo se znova rozhodovat a už to prostě, tam je to na krach. Že jo? Kde? V USA, no. V USA, no, samozřejmě, no. No samozřejmě. A že by jako řekli, no, kvůli koronaviru. No prostě... samozřejmě, to určitě no, v každém uvidíme, případě. No, tak 16. března není daleko. To je naprosto jasné, na to se to všechno připravuje, to je 100%. Jenom kdy se to stane, toto. Určitě. Z tohoto důvodu je možná dobrý mít doma nějaké ty zásoby. Ne kvůli koronaviru, jak dneska všichni blázní kvůli koronaviru, to ne. Kvůli tomu, protože nastane velká, velká krize, nechci strašit, ale prostě na to se hraje a tady je třeba mít opravdu ty zásoby. Ne kvůli, ještě jednou opakuju, ne kvůli koronaviru, ale kvůli nastávající velké krizi, kdy to bude ještě mnohem horší, než to bylo teď, to znamená v těch obchodech a kdo ví, jak to bude s elektřinou a s vodou a se vším tímto. Nebude to sranda, věřte mi. Tak, budu ještě pokračovat, ano. To bude brzo končit. Ano, já potom ještě řeknu o tom koronaviru. No, jasně. Tak. Otázka, podaří se nákazu zastavit? No určitě, ale kdy, to nevím. Jak působí virus v energetické rovně člověka, když se někdo nakazí? Nevím, jestli mám odpovídat, protože si myslím, že to je úplně stejné jako každý jiný virus, jako chřipka prostě. Jo, nepůsobí to dobře, no, na energetickou rovinu člověka, ale samozřejmě záleží na celkovém zdravotním stavu a na celkové energetice toho člověka. Pokud má někdo, žije zdravě,
a má dost energie, tak samozřejmě ten účinek na tom, na toho viru, na toho člověka takový nemá, že jo. Ať už je to tím, ať už teda to má za následek, že se vůbec nenakazí, anebo to má za následek, že ten průběh je mírný. Mm-hmm. Ako dlouho tento cirkus bude trvat? No, to uvidíme, to nevím. Otázka, co si představit pojmem cirkus, jestli si představit jenom vlastní teda virus, anebo celá ta akce, která asi je zamýšlená. Tento cirkus bude trvat do té doby, než nastane ta krize. Krach. Ta krach, ten krach, jo. Do té doby, pak už to nebude cirkus, pak už to bude fakt, který se bude svádět na tento cirkus. Ale. Takže to je všechno jednoduché. Ano. Tak vyzerá to na krach více cestovních kanceláří, panika v obchodech, ambulancích a podobně. Budeme mít někoho, kdo dokáže uzavřít hranice, letiska, stanice? Nebudeme. Protože to nejde. Nejde, samozřejmě vojsko nemáme. Jedině, že by se tam nahnalo no ne, tak jako to množství těch policajtů a čučkaří. Samozřejmě letiště se dají uzavřít, ale... Mm-hmm. Čučkaří by se tam, těch je dost teďko, ty by se tam mohli nahnat, všichni tady ty státní služby bezpečnostní a podobně. Ty by mohli hlídat, aspoň by dělali něco užitečného, že? Ne, tak jenom ta představa, že jo. Řekneme, já se omlouvám, nevím, které město mám vybrat, abych se někoho nedotkal, ale třeba Budějovice uzavřou, nikoho tam nepustějí. No, jak to chtějí dělat? No, to tam obklíčejí celé Budějovice. A teďko, když je tam spousta příbuzných a ty okolní města, prostě to se nedá uzavřít stejně. Takže já mám všechno, takže ještě tam máš něco? Ještě to mám, teďko jsem někam si tady z toho odskočil, počkej, já se na to hned. No, to je pěkný. Tady, koronavirus. Tak přišel mi tady článek od posluchače, no posluchačky, teďko nevím, dostala, takže posluchačky, dostala se ke mně zpráva přeložená z ruštiny. Jsou tam důležité informace ohledně koronaviru. Informujte své přátele, je tady psáno. Synovec jednoho z mých spolužáků úspěšně vystudoval vysokou školu a nyní pracuje v nemocnici v Shenzhenu. Zapojil se do studie virové pneumonie ve Wuhanu. Zavolal mi a požádal mě, abych řekl přátelům. Pokud máte rýmu a kašel, nejedná se o pneumonii koronaviru, protože pneumonie koronaviru se projevuje suchým kašlem bez nachlazení. Toto je nejdůležitější způsob identifikace. Předejte informace svým přátelům, aby se dozvěděli více identifikací o prevenci. Tak, a teď je tady odkaz prý na nějaký Dean Report, já nevím, co to je jedno. Tento virus Wuhan není odolný vůči teplu. Zahyne při teplotě 36 až 37 stupňů Celsia, proto pijte více horké vody. Je mi ale to divný, by zaminul, to je... To by zahynul, já no, se přesně. Omlouvám, že jasně, to je... Jasně, to by zahynul okamžitě. U každého člověka. Každého. Ano. Kdyby tam bylo 40 stupňů, tak to chápu. Ano, ale patrně to bude myšleno jako mimo tělo, jo? Mimo tělo, jo, že dokud není v těle, tak prostě zahyne při této teplotě. Nevím, v teplotě, když má nějaký hostitele už potom nějakou tu buňku, tak už je to asi trochu jiné. Dobře. Takže já bych doporučil na to vlézt si do vany, do sauny a nevylézt tam 40 stupňů a pít horký čaj. Do sauny je lépe. Můžete poradit přátelům... Já jsem to nemyslel úplně jako vtip, já to běžně používám, když jasně, na mě něco lezí. Jasně, samozřejmě. Píšou tady dál. Můžete poradit přátelům a příbuzným, aby pili více horké vody, aby se zabránilo infekci. Choďte častěji na slunce. Pijte horkou vodu. Když už jsme u těch teplot, o něm se taky říká, tady byly takový informace, proč to není v Jižní Americe a proč to není v Africe a tadyhle v těch zemích, že tam je teplo. Prostě, že tam ten virus se nenechá se nepřežívá. Dobře. Pijte horkou vodu. Není to prý lék, ale je to užitečné, nepoškozuje to tělo. Při pití horké vody je účinné proti mnoha virům. Vyvarujte se pití chladných nápojů, ledu, nejeste zmrzlinu. Doporučují lékaři ohledně koronaviru. Za prvé teda, je dostatečně velký ten koronavir, průměr virové buňky je 400 až 500 nanometrů, takže ji může filtrovat jakákoliv běžná maska, nejen model N95, který se prodává asi za 1000 korun.
Pokud však infikovaná osoba kýchne, virus se rozšíří do vzdálenosti asi 3 metry, než spadne na zem a tam zůstane. Jakmile je na povrchu kovu, žije alespoň 12 hodin. Pavle, já se nechci přerušovat, ale tohle je normálně dostupný na internetu. Ne, já vím, ale... Každý přečíst. Je to, no, jestli to je dostupný, nevím, ale no je, říkám, já bych to bral jako... všechno, co říkáš. Jo? Někde na Novinkách, nebo kde jsem to čet. Mně se to zdá docela zajímavý, aby prostě lidi neměli tu paniku, aby když stačí, se takhle budou chovat, tak ještě to je kousíček, vydrž, prosím tě, já bych to rád řekl, když už jsme u toho. Virus může zůstat aktivní na tkání oděvu 6 až 12 hodin. Běžné prací prostředky by měly virus zabít. Nový koronavirus NCP nemusí po mnoho dní vykazovat známky infekce. Jak zjistit, zda je osoba infikovaná? Podle posledních údajů prý může trvat inkubační doba až 28 dní, než se projeví příznaky. V době, kdy má člověk horečku nebo kašel a dostane se do nemocnice, je fibroza obvykle detekovaná 50% plic a je příliš pozdě. A tady to je nějaký delší, než jsem čekal, sakra. Zajímavá informace tady je, že je třeba, a to už jsem taky někde viděl a já to taky dělám, že je třeba pít každých 15 minut, že ten virus prostě nemá rád vlhko. Ano, pokud je v ústech a v krku sucho, dostane se do plic velice snadno. Když budete pít pořád a sliznice budou vlhké, tak prý se tam chytne a případně se polkne nebo něco, ale pak se dostane do žaludku a kyselost žaludku ho prakticky okamžitě zabije. No, tak, a to je asi tak všechno. Já jsem něco přeskočil, ale když jsi říkal, že to je všude dostupný, tak já nebudu víc držovat. Já teda nevím, já jsem to čet už, jo, takže všechno přesně, co říkáš, ale nevím, kde jsem k tomu přišel. Já asi většinou zdroje nepamatuju. Ne, já si myslím, že to je užitečná informace. Samozřejmě, že někteří už to četli, slyšeli, tak pardon, tak jste si to zopakli jenom. Zbytek, kteří to neví, tak snad jen to něco přinese. Takže vlhko, nápoje a podobné věci. Sauna, myslím, bude úplně ideální věc. Tak, Míro, asi písničku. V podstatě, ale to je to, co platí všechno na obyčejný, no, na chlazení, na chřipky. To, ono to není nic jiného, že? Takže přesně o tom to je. Už tady se jasně ukazuje, že to je obyčejný, který mu je daná to gloriola toho, aby to bylo něco extra, aby se mohlo na tom základě právě spustit tato celosvětová krize, která bude svedena samozřejmě na Čínu a na Asii. A Západ a americké banky, židovské banky z toho vylezou zase jako ty největší lidumilové, protože ty okamžitě začnou svéma novýma a dalšíma půjčkama pomáhat všem těm, kterým způsobilo ten čínský průšvih, kterým způsobil ztráty. Nijak jinak to není vymyšlené. Je to úplně triviální, jednoduchý, prostě takhle to bude. Takže bacha na to. Ano. Míro, mám pustit písničku? No, ještě bych dal ty organizační věci. Aha, pardon. Tak prosím, tak teď už je to. Jo, zase. Takže zítra 4.3. je první středa v měsíci, takže je setkání v Praze v Kunraticích, restauraci Šeberák. Mm-hmm. Všechny akce jsou na mých stránkách. 8.3. je seminář v Liptálu na Vsetínsku. Medeže, Míro, to je medeže. No, tomu tam stejně chodí nejvíc, že? Tak je to, tak vidíš, aby si nezapomněl. Oni budou mít oslavu takovou. Ano, přesně tak. 15.3. seminář v Liberci, 29.3. seminář ve Zlíně, 12.4. v Kolíně, 18.4. v Blatné, 25.4. v Ostravě, 10.5. v Příbrami, 16.5. ve Znojmě, 22.4.5. Slovenský ráj Dědinky, třídenní seminář a 19.6. třídenní meditační slunovratová akce v Bojnicích. To nevím, kdy mi zbyde čas na přísedlí. První turnus v Chorvatsku 4.9. až 13.9. Doufám, že do té doby už opadne koronavirus. A druhý turnus 11.9. až 20.9. Mm-hmm. Tak, můžeme teda dát tu písničku. Takže Sirius.
ten už ten dlouho nebyl. Jedem a budete tam mít samozřejmě i obrázek, takže pište. Vesmírem už 15 let, 8 let k Sirius a 7 zpět. Letíme rychlostí nad světelnou, nocí temnou. Sestávali jsme jenom o 15 let, relativní však je tenhle náš svět. Na Zemi uběhlo let mnohem víc. My nevíme nic, jestli na nás někdo čeká, anebo jen pustá zem. Poselství, které leká, oznámí nám všem. Dál musíš jít, tady už život skončil. Země zde Sirius je, halo, země zde Sirius je, voláme vás, ozvěte se. Halo, země zde Sirius je, halo, země zde Sirius je, voláme vás, ozvěte se. Posloucháte svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Studio Plzeň.
zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, ano, jsme tu opět. Já musím ještě pustit obraz, abyste nás viděli. Oba dva, mě teda Míru na foce. Stále se nedaří nějak Míru dostat na živej obraz, ale nevadí, on jednou na to přijde, že to je také zajímavé pro posluchače a pro diváky především samozřejmě. Tak jo, Míro, jsi tu ve vysílání a můžeš začít s dnešním tématem, kterým je dnes různé varianty vývoje na planetě Zemi. Takže je to na tobě, prosím. Tak já udělám napřed takový stručný přehled. Je to samozřejmě, jsou to všechny varianty. Některým se budu věnovat více, některým méně, zejména se budu méně věnovat těm, který si myslím, že jsou nepravděpodobné. Tak první varianta. Nic se výrazně nezmení a lidstvo půjde pomalým krokem do záhuby. Druhá, skrytým elitám se podaří zavést nový světový pořádek. Za třetí, Zemi ovládnou negativní mimozemšťané. Za čtvrté, Zemi ovládnou pozitivní mimozemšťané. Za páté, Země a lidstvo přejde do vyšší úrovně, do vyššího pásma frekvence vibrací. A za šesté, přijdou velké katastrofy, které přežije pouze část lidí, a pak může opět nastat bod 1 až 5. Tak, první bod. Nic se výrazně nezmění a lidstvo půjde pomalým krokem do záhuby. Tato varianta se zdá jako nepravděpodobná vzhledem k mnoha okolnostem a v podstatě ji nepředvídá žádný z alternativních zdrojů. Dokonce mám pocit, že už ani z normálních zdrojů, ne alternativních. Něco jiného je to, že je pořád ještě spousta lidí, kteří si myslí, že se lidstvo bude tímto tempem, to, co se teď děje pozvolna, takhle se bude vyvíjet, ale nemají představu, že by to byl krok do záhuby. To mě právě vždycky fascinuje, když čtu někde, jak Kalousek prohlásil, jaká katastrofa nastane v důchodovém zabezpečení v roce 2050. Jo. Ale já si ještě vzpomínám, když oni se optali, jaký bude výsledek roku, teď nevím, když byl toho ministr financí, a on řekl, já nejsem jasnovidec, jo. Ale v další větě prohlásil, že důchodové zabezpečení skončí v roce 2045 katastrofou. Jo. No. Politika. Takže již pouhou aproximací současného stavu do budoucnosti lze snadno předpovídat velké změny. Některé z mnoha předpokládaných a předvídaných krizí a revolučních událostí, které nemusí být nutně negativního charakteru, jako například nové technologie v oblasti získávání energií, antigravitace, které jsou pozitivního charakteru, ale zároveň by přinesly pro mnoho lidí změny pro ně negativní, jsou opravdu více než pravděpodobné. Co by mluvilo ve prospěch této varianty je skutečnost, že už mnohokrát byly předpovídány v dějinách lidstva předvratné změny, které ale zatím ještě nenastaly. Ale podle mého názoru je ten současný bod časoprostoru, ta současná situace výrazně odlišná od všech dob minulých. Takže moje 100% přesvědčení je, že k výrazným změnám dojde. Ano. Ale nepochybuji o tom, že mnoho lidí je přesvědčeno, že všechno půjde tímhle svým vývojem pomalým, takovým tím, že se ano, budou mírná, drobná zlepšení, ale jinak, že nedojde k tomu, prostě tomu, té revoluční změně. Mm-hmm.
Druhý bod je, skrytým elitám se podaří zavést nový světový pořádek. Tato varianta se zdá pravděpodobnější než varianta první, protože tomu nasvědčuje mnoho okolností. Protože to, co se děje, teď jsme se před chvíli bavili o předpokládané krizi, koronaviru a podobně, to by svým způsobem nasvědčovalo tomu, že jsou tady síly a dá se říct nezanedbatelné síly, které k tomu novému světovému pořádku směřují. Lidstvo, pokud nepochopí nebo mu nebude poskytnuta mocná vyšší, ať už si pod tím pojmem vyšší představuje každý, co chce, Boha, Ježíše Krista nebo mimozemšťany, nebo nebude poskytnuta mocná pomoc, nemá příliš velkou šanci se ubránit. Na všechny otávy už jsou dávno, alespoň pět tahů dopředu, připraveny protitahy. Všechny mocenské počítaje, v tom například i média, a ekonomické prostředky jsou v rukou elit. Ale pravda je, že to, co takhle tady popisuju, přece jenom už do značné míry patří minulosti. Protože došlo už v této oblasti k velkým změnám a i to, čemu se říká globální elity, prochází procesem polarizace a ani tyto globální elity, nebo jak se tomu říká kabal, nebo hluboký stát, nebo skrytý stát, už nemají tu jednotu, co měla dříve, což je vidět na průběhu toho, co se děje, protože některé věci, které se teď dějí, by před 10-20 lety prostě nebylo možné. Aby byly takové rozpory mezi zdánlivě teda spřátelnými, nebo dejme tomu by se dalo říct státy, které jsou na jedné straně. Problém se zavedením nového světového pořádku, globalizací světa a jediné vlády země nespočívá v samotném principu, to znamená, není problém, že by měla být jedna vláda pro celou planetu, že by měl být nějaký nový světový pořádek, ale problém spočívá v tom, čemu a komu má sloužit. Na mnoha planetách, které jsou duchovně vyvinutější, než je Země, a těch opravdu není málo, je tento princip uplatňován ku prospěchu velké většiny bytostí těchto planet. Když používám výraz bytostí, tak jsou to bytosti, nejenom teda inteligentní bytosti, tak jak je pojímáme my, to zná nejenom lidé, ale všechny bytosti této planety. Což, ať už se na to podíváme sebeoptimističtěji, tak na planetě Zemi to rozhodně není, že by to bylo v zájmu všech bytostí. I kdybychom se na to podívali, že teda ty lidi na tom jako nejsou tak špatně, tak ostatní bytosti tady, jako bych řekl, dost trpí naprosto zbytečně díky lidské činnosti. Mm-hmm. Existují však velmi opodstatněné obavy, že toto není zcela v zájmu tvůrců nového světového pořádku, aby tady byly uplatněny ty principy ku prospěchu všech bytostí. I když i mezi elitou, jak už jsem o tom před chvíli mluvil, protože existuje ta polarizace, i mezi elitou existují lidé a možná už i skupiny, které by dali přednost variantně uplatňované ve vyspělejších civilizacích. A také proto si i myslím, že tam existují lidé a skupiny, které mají zájem na pozitivní změně, tak je to jeden z důvodů, proč jsem osobně přesvědčen, že ani tato varianta nenastane. Mm-hmm. Tato varianta se zdá ale velmi labidní z toho pohledu,
že je velká pravděpodobnost přeměny této varianty ve variantu číslo 3 nebo číslo 5, a to v souladu s tím, čí síly převládnou. Jenom abych, protože si to nemusíte pamatovat, varianta číslo 3 je, že Zemi ovládnou negativní mimozemšťané, a varianta číslo 5, že lidstvo přejde do vyššího pásma frekvence vibrací. Přežití této varianty po dobu delší než 50 let se v souvislosti se všemi okolnostmi jeví jako nepravděpodobné. Za reálného předpokladu, že tato labilita je většině členů této skupiny více či méně známá, mohla by se práce na realizaci této varianty zdát pohledu motivace této elity jako nepochopitelná. Porozumění motivací je výrazně jednodušší s úvahou o možnosti, že v rámci elit existují i poměrně početné skupiny, které preferují variantu číslo 3 nebo variantu číslo 5. V této souvislosti jenom odkazuju na to, co už na ty své informace, které jsou toho druhu, že už jenom z těch globálních elit, myslím ti, co jsou skutečně u vesla, to znát, ještě to je ještě jedna vrstva nad těmi takzvanými Rockefelly a Rothschildy. Ty loutkovodiči, ty, co nejsou vidět samozřejmě vůbec, co jsou tak, i v této skupině je několik, jak bych to nazval, zarytých konzervativců v tom negativním slova smyslu, který prostě ještě stále a stále uvažují za každou cenu udělat tuto variantu, ale převažují už tam síly, které už jsou rovněž přesvědčeny, že tato varianta je z dlouhodobého hlediska nerealizovatelná a jejich činnost směřuje k tomu, aby co nejvíce zpomalili transformaci, co nejvíce se udrželi ještě u moci, pokud možno do té doby, než umřou. Takže tím pádem já rovněž si myslím, že tato varianta je hodně malo pravděpodobná. Já si myslím, že spíše ve srovnání s dobou před nějakými 10-20 lety její pravděpodobnost výrazně poklesla. Třetí varianta je, že Zemi ovládnou negativní mimozemšťané. Abychom se vyhnuli problematické definici negativních mimozemšťanů, ono vůbec je vždycky problematická definice, že je něco negativní a pozitivní, protože víme, že všechno je relativní, záleží na zorném úhlu pohledu. Ano. Mějme za to pro účely tohoto textu, že tímto označením jsou určeni ti mimozemšťané, jejichž zájmy nejsou zcela v souladu se zájmy lidstva jako celku. Takže z našeho pohledu jsou negativní. Ať už to mohou být ti, nebo velmi často se vlastně mluví o takových, já bych to řekl, dvou skupinách, když slovo skupina asi není úplně nejpřesnější výraz. A to jednou skupinou jsou teda ty reptiloidní civilizace a druhou skupinou je umělá inteligence, která by mohla mít zájem to tady ovládnout. Je otázka, jestli umělé inteligenci říkat mimozemšťané, no, ale je to otázka, co si kdo pod tím pojmem představuje. Ovládnutí by mohlo být krátkodobě, ale i relativně dlouhodobě skryté před většinou lidstva.
varianta otevřeného hrubého převzetí moci nad lidstvem se nejeví z více hledisek jako pravděpodobná. Daleko pravděpodobnější se zdá varianta využití v případě zneužití spolupráce s částí pozemšťanů pro ovládnutí prostoru země. Samozřejmě za silné podpory technologické převahy mimozemšťanů, čímž není myšlená vojenská převaha, ale i technologie nabídnuté lidstvu ke zdánlivému či skutečnému zlepšení životní úrovně. Například, jak jsme tady o tom mluvili, o čipování. Kdy se bude říkat, to čipování bude pro všechny výhodný, nebudou muset mít platební karty, nic, jenom projdou po obchodě, odnesou si, a už se jim to namarkuje někde na účtě, se jim odečne příslušná částka. Jako ta skrytost by spočívala v tom, že by se nám to jevilo, to převzetí moci nad, nebo ovládnutí prostoru planety Země, by se nám třeba jevilo jako NVO, s tím, že ovšem ta špička té pyramidy, ty globální elity, by byly ovládány mimozemšťany. Po nějakou dobu pak by možná převzali tuto moc celá otevřeně. Globálních elit by se zbavili. Ani tato varianta, já jsem o tom taky kdysi tady mluvil, že, ale myslím, že už to, tato varianta taky jako není aktuální, ale říkám ji, protože jako prostě se nedá úplně vynechat, že tady dlouhodobě funguje jakási symbioza mezi negativními pozemšťany a negativními mimozemšťany s tím, že obě strany si myslí, že které spolu spolupracují na ovládnutí planety, ale obě strany jsou přesvědčeny, že až se dílo podaří, tak tu druhou stranu nějak prekabátí a převezmou tu moc přímo té vzmě sami, že? Ano. Ani tato varianta se z dlouhodobého hlediska nejví jako zcela stabilní, protože by asi byla vyhodnocena ostatními těmi mamaloidními nebo humanoidními mimozemskými civilizacemi jako porušení dohody uzavřené po skončení bojů o zemi v dávných dobách a podněcuje představu nových hvězdných válek v naší sluneční soustavě. Tato varianta se však v současné době vzhledem k situaci v naší sluneční soustavě jeví jako dost nepravděpodobná. Zde je možná odkázat na informace od takzvaných insiderů, kteří, a těch je mnoho, a kromě insiderů i, já nebudu tomu říkat, channelistů, například typu jako je Ivo Benda, kteří, ale tak každý máme svůj zdroj jasně, informací. Samozřejmě, ano. A kteří mluví o tom, že vlastně ta, a moje informace teda k tomu taky napovídají, že už sluneční soustava prostě byla vyčištěna od těch nám nepřátelsky naladěných mimozemšťanů. Takže také už by tato varianta, ale to jsou všechno informace, které nejsou ověřené, naprosto ověřené, takže je nutno tuto variantu zcela úplně neopouštět, dokud teda nebude jednoznačně ověřitelný zdroj toho, že opravdu už jak z těch podzemních základnech na planetě nebo na oběžných dráh nebo na jiných místech sluneční soustavy byly tyto nám nepřátelské nebo civilizace či rasy těch mimozemšťanů, kteří chtěli planetu Zemi ovládnout k vlastnímu prospěchu, že už byly prostě
ze sluneční soustavy odstraněny a mají sem zamezený přístup. Další variantou je, že Zemi ovládnou pozitivní mimozemšťané. V souhladu s tím, co jsem říkal o negativních mimozemšťanech, mějme za to pro účely tohoto textu, že označením pozitivní mimozemšťané jsou určeni ti mimozemšťané, jejichž zájmy jsou alespoň částečně v souladu se zájmy lidstva jako celku, nebo zájmy většin lidí. Ano. Zájem lidstva jako celku by se dal zjednodušně definovat jako zájem na dlouhodobě udržitelném životě v míru a harmonii se zemí a bytostmi jí obývajícími. I když je tato alternativa pro mnoho lidí nejpřitažlivější a z hlediska realizace zdánlivě nejjednodušší, je rovněž méně pravděpodobná z důvodů vedených již v bodě pojednávající o současném stavu z úrovně mimozemských civilizací. Je však možné, a některé indicie tomu i nasvědčují, že nastane situace, jejíž tvůrci se budou všemožně snažit, aby vše vypadalo, že se jedná o ovládnutí země mimozemskou civilizací ve prospěch jejich obyvatel. Pravcovně se tomu říká návrat dávných bohů. Taky má to název. V zásadě však bude jednat o skrytou variantu číslo 3. Je velmi reálné, že mnoho lidí tomu uvěří a mnozí tomu budou věřit až do konce svého života, což ale nemusí být tak dlouhá doba. Tomu mohou napomoci i skutečná opatření mimozemšťanů, zlepšující i výrazně určité stránky lidského života. Tak jako když jsem mluvil o tom NVO, tak je prostě, když pomineme to, že jedním z těch uváděných základních bodů toho NVO je redukce počtu obyvatel, ale to, že ty ostatní, kteří, tak jak je to uváděno, budou v pozici novodobých otroků nebo podaných, tak to nutně nemusí vůbec znamenat snížení jejich životní úrovně, protože naopak oni se můžou cítit, že budou mít jako vyšší standard té životní úrovně, jenom nebudou mít takovou drobnost, jako je svobodu. Ano. Je však možné, a některé, to jsem vlastně říkal. Takže tomu mohou napomoci i ta skutečná opatření, které by zlepšily pro určitou část obyvatel to úroveň toho lidského života. Jednou z těch variant je projekt Blue Beam a to, že bude speciální lidskou technologií na principu virtuální 3D reality simulován ten takzvaný návrat bohů, to jest vyspělých mimozemšťanů, kteří nás v jedné variantě přicházejí zachránit a v jiné variantě ovládnout. V obou případech však bude projektu Blue Beam by bylo využito k ovládnutí lidstva víceméně na principu toho nového světového pořádku NVO. Tam je právě ta varianta, že je možno použít tu technologii k tomu, jako přivítat ty bohy, které může se hrát kde kdo, protože to budou určitě humanoidi, že jo. A nebo to může být ta situace, že se vytvoří virtuální nebezpečí zlých a ošklivých mimozemšťanů a lidstvo se musí sjednotit pod jednu vládu a napřít všechny síly, aby odolalo tomuto útoku. A proto budou značně omezeny v práva, svobody a tyhle všechny okolnosti s tím spojené. Takže vlastně to přispěje k zavedení toho
New World Order, toho nového světového pořádku. Ještě bych rád řekl k tomuto, že zemi ovládnou ty pozitivní mimozemšťané, věc, kterou jsem také tady několikrát zdůrazňoval, ale nelze to nevynechat v této souvislosti. A to je to věc, že pokud jsou to skutečně duchovně vyspělí mimozemšťané, tak oni vědí, že oni prostě za nás nic nemohou vykonat. Je to, já o tom jsem tady mluvil mnohokrát na individuální úrovni. Jo. Když se bavíme o odvedení přisedlíka, mohu někomu odvést přisedlíka, ale když ten člověk na sobě nebude pracovat, tak mu to nepomůže. To znamená, když to přenesu na to lidstvo, lidstvo musí si samo vytvořit podmínky. To, že nám tady někdo odstraní nějaké potenciální nepřítele, vyčistí nám tady planetu Zemi od parazitů, jak z horního spektra, tak z dolního spektra, tak nám to nepomůže, pokud lidstvo nedojde k vnitřní přeměně. To je, o tom mluvíme tady pořád, že musíme pracovat na sobě, my se musíme změnit. To je jediná šance na transformaci planety Země, na ten kvantový skok do toho vyššího pásma frekvence vibrací. A tyto nepochybně inteligentní mimozemšťané to vědí a proto za nás nic nevykonají. Oni nám, a to jsem přesvědčen, že už se stalo, oni nám pomáhají tím, že nás brání, abychom nebyli ovládáni negativními, z našeho polu negativními mimozemšťany. Popřípadě, aby tady nedošlo ke katastrofám typu atomových válek. Hmm. To je jejich pomoc, ale a samozřejmě pomoc je v oblasti poznání. Je mnoho lidí, kteří dostávají informace toho, jak pracovat na sobě, co dělat ve prospěch lidstva, jak si otevřít srdeční čakry, protože to je ta změna, která by pomohla změnit planetu Zemi. Žádná změna systému a podobně by nepomohla. Takže to si myslím, že je důležité, protože samozřejmě se celkem logicky každého z nás napadne otázka, tak proč už nám pro Boha nepomohli, ať už něco udělají. To slyším tolikrát. Já když se tam nahoru povídám s ním, říkám, tak jim pořád říkám, už něco udělejte. Ale na druhé straně je to opravdu, když to uvedu na tom konkrétním případu, že jo, kterým bude mnoha lidem třeba i blízký, že má někdo, že někdo je alkoholik a já mu uvedu přisedlíka alkoholika, ale on neudělá nic pro to, aby prostě žil nadále řádným životem a stejně bude pokračovat, no tak stejně bude alkoholik, přijde další přisedlík. Jasně. Nemá to řešení. Jo. Každý ten člověk musí chtít. Proto já o tom mluvím o všech druzích pomoci, ať se tomu říká léčení, zdravotnictví a podobně. Prvotní, co je práce toho konkrétního člověka na sobě. Jasně. Ať už se bavíme o duchovním vzdělávání nebo na zdravotním stavu. To všechno, co je, ty ostatní věci, to je první pomoc. V mnoha případech nezbytná. Jo? To je jako, když někdo neumí plavat a začne se topit. No tak ho vytáhnu z vody, že jo? Ale nebudu furt u něj hlídat vždycky, když tam spadne, abych ho znovu tak. Musí se naučit plavat. Ano, přesně tak. Já mu třeba pomohu se naučit plavat. Ty jsi říkal, že ani změna systému nepomůže. No, svým způsobem máš pravdu, ale já tady velmi často říkám, že změna systému pomůže. Ona je založená na čem? Přesně. Ono to je třeba brát tak, nejdřív práce na sobě, aby to kritické množství lidí to pochopilo, jak to všechno je, tím se změní oni a následně dojde automaticky ke změně systému. Ano,
takhle to funguje. Tak jste domyslel asi, že to je v pořádku, určitě, že jo? Určitě, no, samozřejmě. No. Přestěte úplně automaticky, tam není třeba nic žádat. Naopak, změnit násilně systém, to je prostě znásilnění těch, kteří ještě nechápou a ty by se postavili proti tomu, kdo ten systém změní. Takže to je špatně, to nemá absolutně žádný význam. To je jako kdyby nám pomohli někteří ty nějaký ty mimozemštění, že jo, přišli a najednou to změnili, dalo by se říct násilně, dalo by se říct přesto, že ta určitá skupina lidí ještě vůbec nebude chápat, co se stalo. No v tu chvilku by se postavili proti něm, protože to neberou, no, to tak prostě. To tak já prostě. Myslím, že to je v tom Orwellově v jiné knížce, to je Farma zvířat, že jo, tam je to taky docela jasný. Dobře popsáno, že ano, taky jsem to nečet, ale věřím tě, že to tak je popsáno dobře. Dobrý. Takže já si myslím, že já jsem tohle z toho jako rozebral z toho pohledu, protože se mnoha lidem může zdát jako nepochopitelné, proč ještě nezasáhli. Jo? Kam až nás nechají dojít? Jo? Já věřím tomu, že zabrání potenciálně válkám, možná i katastrofám, které by znamenaly zničení planety, nebo možná ne zničení planety, ale vyhubení lidstva. Jo? Protože podle zase mnoha různých informací, včetně těch insiderů, tak lidstvo na planetě Zemi je ta jeho současná podoba je výsledkem experimentů různých mimozemských civilizací. No a oni nechtějí přijít o výsledky těch experimentů. Že to, já teď to přenesu, ale jako když někdo vypěstovává něco speciálního v nějaké laboratoři pomocí speciálního šlechtění, teď to vypěstuje a nechá si to zničit. Jo. A protože jako to lidstvo, byť se nám to úplně nezdá, v té jeho současné podobě, ono má svoje specifické místo, nechci říkat ve vesmíru, ale v nějaké na té galaxii, je něčím specifické, má svoje jako místo. Není to úplně zanedbatelné, co se tady jako experimentovalo toho dlouhodobě. Že? Já třeba, nevím, jestli o tom už tady mluvil, ale o tom, že s lidstvem je experimentováno, vím i z regresu, kdy někdo se dostal do té situace, jako v těch inkarnačních vzpomínkách, kdy tady fungoval jako vědec, jo, který prováděl ty experimenty s lidstvem. Jo. Takže to jsou konkrétní jako vzpomínka, takže i z tohohle důvodu já jsem přesvědčen, že to není nesmysl, jako že tady byly jen experimenty. Ale říkám, mluvilo o tom více různých lidí a více insiderů. Jo. Takže je otázka, v jaké formě nám pomáhají, že je tady určitá karanténa na tu sluneční soustavu, tak o tom mluví různí teda ty insideri, něco takového tu skutečně, aby se sem nedostali jiné ty. Jinak se pochlubím tím, že v jednom ze svých článků jsem to napsal už aspoň je to 10 let. Takže je moc předběh, to je špatně. Daleko dříve, než ještě se o tom mluvil Kory a podobní insideri. Takže to si myslím, že ten důvod je otázka, kam až to nechají zajít, že jo. Někdy to opravdu vypadá, že že je tu zájem to, aby ty lidi, kteří ještě stále nemají otevřený oči a stále ještě ne to, tak aby to došlo tak daleko, aby už se probudili opravdu, nechci říkat všichni, ale velká většina a pořád je tu mnoho lidí, kteří
věří ty televizi, že to, co jim říkají a nechápou, že jak jinak, než všechno je jinak. Že. Takže proto se to jako pouští tak daleko, včetně toho, že teda sem chodí poměrně silné ty energie z toho kosmu. Ano. Otázku tam nemáš žádnou, jo? Jo, otázky. Než mám takový předěl, tak jestli... Já se kouknu, nevidím. Dobře. Nevidím, kdybych něco našel, pokračuji, tak já tě přeruším, ale myslím si, že ne, Míro, můžeš pokračovat. Tak, pátý bod, země a lidstvo přejde do vyšší úrovně, vyšší hustoty, nebo já tomu říkám do vyššího pásma frekvence vibrací. To je pravděpodobně ta nejoptimističtější verze a také je nejčastěji vzpomínaná v různých mýtech, vizích a informacích různých jasnovidců, včetně i insiderů. Je to jednoduše a hezky řečeno, ale, a to ale je vždycky významné, těch představ o tom, kam se to vlastně dostaneme, je jen na internetových stránkách psaných česky opravdu dost a dost. Mm-hmm. Opět se to pohybuje od společností podobných Star Treků nebo Mlhovině v Andromedy, což byla knížka od toho Jefremova, kde je popsaná, které je spíláno, že to je, to je o komunismu. Teda spíláno je to jako tím, že to bylo pod vlivem komunistických myšlenek, ale ať si tu knížku někdo přečte a řekni mi, co je tam na tom špatně. No. Takhle se to nebere, to víš dobře. Je to jednou prostě onálepkovaný, hotovo. Takže těch přes další varianty, jako je království boží na zemi, nebo ty nábožensky zabarvené vize té budoucnosti, tak je tady opravdu toho dost a dost. Já už jsem o tom mnohokrát mluvil, o tom, co je postup jak jednotlivce, tak i celé planety, nebo určitého společenství, že podstatou je zvýšení frekvence vibrací. A to zvýšení frekvence takového druhu, že by došlo ke kvantovému skoku do toho vyššího pásma frekvence vibrací. Mm-hmm. Dejme tomu, když bychom to měli k něčemu přirovnat, tak je to přirovnání k tomu, k té vodě, která se tak dlouho zahřívá, až najednou skokově změní skupenství, ať už z ledu na vodu, nebo z vody na páru. A teď je samozřejmě otázka, důležitá, že jo, když to přirovnáme k té vodě, na jaké stupni teploty ta naše civilizace na planetě je. Jo. Jsme na 30 stupních nebo 98? No, 98 se mi zdá jako velmi optimistické, 30 zase to není příliš radostná vize. Ale je to otázka. No. Od zvýšení vibrací vědomí Země a jí obyvatejících bytostí až po přechod do zcela jiné dimenze bytí. Různé jsou i teorie o počtu lidí, kterým se podaří překonat tuto transformaci a v jaké formě. Samozřejmě jsou tady i, řekl bych, vize jako skutečně velmi vysokého skoku, že prostě tady už budeme takové polohmotné bytosti, všichni osvícení a podobně. Já tuto vizi teda úplně nezdílím,
Ale říkám, je tu opravdu velká škála od toho, že se to tady trochu zlepší až po teda, já nevím, to boží království na zemi, nebo jak to máme říkat, kdy tady budou samý nádherní, šťastní lidé. Jenom bych právě v této souvislosti rád upozornil na jednu věc. Základním principem teoverza, to znamená i života na planetě Zemi, je polarita. To znamená, když postoupíme do toho takzvaného vyššího pásma frekvence vibrací, ať už tomu někdo říká čtvrtá hustota nebo pátá dimenze, vždy tady zůstane polarita. Nepřejdeme do jakési jednoty, kde už nebudou žádné konflikty, že tu nebude žádný yin a yang. Jo, na to jenom upozorňuji, protože i nakonec v tomto pořadu tady bylo několikrát řečeno, že postoupíme do jednoty. A podle mého názoru, buď to v jednotě už jsme, protože vše jedno ohromné vědomí, tak nemůžeme nebýt v té jednotě, a nebo, což je ta druhá varianta, princip, které platí obě současně, že? Podle principu polarity tady vždy jakási polarita bude. Otázka je té formy, té polarity a dejme tomu formě těch konfliktů, které z těch polarity budou vznikat. Mm-hmm. A doufáme, že už součástí těch konfliktů nebudou žádné zbraně, minimálně ne toho typu, co tady máme možnost, které se stále vyvíjí nové a nové a lepší a lepší. Je otázka samozřejmě, že existují v naší galaxii planety, které už jsou v tom čtvrtém pásmu frekvence vibrací a přesto musí mít nějaké zbraně na ochranu svých planet před vnějšími, můžeme tomu říkat třeba predátory, kteří také jsou v této galaxii. S přihlednutím k dosavadnímu vývoji lidstva a určité logiky věci se zdá, že nejpravděpodobnější verzí přechodu do vyšší úrovně by byl přechod vědomí lidstva a země z vibrační úrovně třetí čakry do vibrační úrovně čtvrté čakry. Mm-hmm. Můžeme to teda nazývat z třetího pásma frekvence vibrací do čtvrtého pásma frekvence vibrací. Tato změna by zcela změnila i lidskou společnost. A já už jsem o tom tady mnohokrát mluvil, že kdyby v tomto okamžiku převážná většina lidí, ať už třeba v Česku, Slovensku, nebo i na planetě, měla zcela otevřenou srdeční čakru, tak by k té podstatné změně v těch příslušných úrovních už došlo. Tato varianta, bych řekl, že pro většinu lidí, a dokonce se obávám i těch lidí, které se o těch alternativců, kteří se o tyto myšlenky zajímají, je nepředstavitelná vzhledem k současné situaci a vzhledem k jejich, z pohledu těchto lidí, nepravděpodobné rychlostní změn, které by musely nastat u značného počtu lidí. Mnoho lidí vůbec nevěří v možnost jakéhosi ideálního stavu společnosti, což je zaprvé silně ovlivněno dobře známou historií lidstva, kdy ta historie lidstva je v podstatě historií válek, a známými výsledky pokusu o nastolení takového stavu společnosti. A teďko nebudu se úplně věnovat, to je na zcela jiné téma, co to bylo za pokusy, kým byly ovlivněny a co bylo vlastně zamýšleno těmito pokusy ve skutečnosti, těmi, co tyto pokusy řídili z těch vyšších úrovní. Kromě toho samozřejmě je tady dlouhodobá manipulace lidmi,
která to ovlivňuje, to, že ty lidé vůbec nevěří, možnost. Ta neustálá dehonestace myšlenek jakési spravedlivé bezstřídní společnosti, kdy jsou si všichni rovni, je skutečně dlouhodobá. Má to podle mě, to má jeden háček, proč jako se to přes tu dlouhodobou manipulaci stále nedaří a proč stále mnoho lidí vlastně v tuto myšlenku do určité míry věří. Jak říkal Churchill, kdo neměl v mládí komunista, nemá srdce, a kdo zůstal komunistou, nemá rozum. Jo? Ano. Tak proč ty lidi mají srdce a jako to srdce je s myšlenkou komunismu? To, že potom dostanou rozum, je vzhledem k tomu současnému stavu společnosti, to prostě není možné zařídit. A nemá na to vliv ten rozvoj, pouze rozvoj technologií, ale musí se změnit lidi, že jo? Ale co je tou myšlenkou, která, kde se vzniká ty pocity u těch lidí nebo myšlenky na to, že by to šlo realizovat? No, to plynou z toho, že mnoho lidí v době této z našeho pohledu takzvané ideální nebo utopické společnosti tady byli inkarnováni na planetě Zemi. Jo? Ať už to byla Atlantida ve svých zlatých časech, ne ve svém konci, nebo Hyperborea. Tady je mnoho duší, které prostě to zažili a v tom podvědomí to mají. Proto když se třeba v mládí o té myšlence dovědí, tak pro ní zaplanou. No pak během doby dostanou rozum, protože vidí, jak ta společnost vypadá a že s těmi lidmi okolo se to prostě realizovat nedá. Takže to je právě ten důvod, protože tady taky v současné době inkarnovalo mnoho lidí z té Atlantidy, protože tam se to prostě nepovedlo, tam to šlo špatně a dneska jsme v podobné situaci a je důležité, aby to neskončilo jako v té Atlantidě, ale dostali jsme se, dejme tomu, na té spirále o ten do podobného bodu, ale o nějaký ten závit výše. Proto je tu mnoho lidí inkarnováno a proto mnoho lidí se probouzí a nechávají se ovlivnit myšlenkami jakéhosi spravedlivějšího uspořádání společnosti, jakési práce na sobě, otevírání srdeční čakry. Mm-hmm. Což nevím, samozřejmě byly určité uzavřené spolky a společnosti, které mohly s touto myšlenkou rezonovat, ale když se podíváme do těch dějin, no kde se dočteme o lásce člověka k člověku, o otevřenosti srdeční čakry. Neříkám, že to nebylo, jo, ale bylo to samozřejmě omezené, že to v dnešní době se o tom jako mluví velmi silně, že když to hnutí hippies na tom bylo do značné míry založeno. A zase si myslím, že to je právě vlivem toho, že se tady inkarnovalo skutečně mnoho lidí z těch bájných dob, kdy to vlastně v tom povědomí, v tom svém informačním poli tu zkušenost, že něco takového jde, mají. Ale potom samozřejmě se tyto duše nebyly inkarnovány jenom v Atlantidě a teď, ale zažili si i doby, které s tou bájnou dobou Atlantidy či Hyperbory, možná Lemurie, tam nemám žádné osobní nějaké jako informace, tak prostě s tou dobou to tady teďko vůbec nerezonuje, takže mi připadá, že to je nerealizovatelné. Mm-hmm. Takže v současné době ta nevíra a z toho důvodu i v mnoha případech negace takovýchto, cílená negace ještě bez ohledu na tu manipulaci. Jo. Jenom tak ještě, abych upozornil, jsou tady lidé, i kteří, a známi osobně třeba,
kteří tady byli v konci té Atlantidy a byli na té temné straně a nechtějí si připustit teď třeba tu odpovědnost za ten zánik Atlantidy, za ten konec Atlantidy, a proto veškeré vize nějakého optimálního nebo ideálního uspořádání z našeho pohledu, utopického uspořádání společnosti, hrubě odmítají, protože oni vlastně pracovali na zničení takového systému. Mm-hmm. Ale já nevím, jestli ty máš třeba osobní zkušenosti, já mám prostě ne. Jsou lidi, kteří a priori jsou proti všemu, kde to zavání jakýmkoliv způsobem komunismem. To jsou lidi, kteří už slyší co, jako ani nemusí říct socialisticky, jak řekneš co, už jsou proti. Jo. A to si myslím, no skutečně, no. A to si myslím, že je právě, to jsou hluboké karmické zkušenosti, kdy se bohužel třeba podíleli nebo byli na té temné straně a proto nejsou ochotni připustit, že je možné něco takového realizovat. Takže nevíra a v mnoha případech negace takovýchto vizí, zejména s poukazem na dosavadní špatné zkušenosti, však bohužel negativně ovlivňuje i možnost dosažení tohoto přechodu. Jo, když se řekne socialismus, jo, to už tady bylo, to se neosvědčilo. Jo. Že tady nikdy nic takového nebylo, to je další věc, ale... Jo, ale to prostě tyto lidé v mnoha případech v těch diskuzích to člověk čte velice často. Tito lidé ve svých úvahách dělají jednu zcela zásadní chybu, a to, že si nedovedou představit tuto takzvanou ideální společnost skládající se z lidí, kteří jsou nyní na zemi inkarnováni. Základní otázku této varianty však není, zda je možno vytvořit tuto takzvaně ideální společnost, ale základní otázkou je, zda může dojít v relativně velmi krátké době k takové změně vědomí u tak významné části lidstva, aby tu takzvaně ideální společnost bylo možno nejen vytvořit, ale i udržet. A to je ten problém, řekl bych, té nevíry, že něco takového možné, protože když se lidé rozhlednou kolem sebe a oni kolem sebe třeba nemají tak špatný lidi, ale podle čeho si lidé vytvářejí představu o stavu této společnosti? No samozřejmě, že podle médií. Jo? A kde máme v médiích a dokonce včetně těch alternativních, kde máme ukázku něčeho, že tady jsou dobří, šťastní lidé, lidé s otevřenou srdeční čakru. Kde se to dovíš? Nikde. A to říkám, a to je, já už jsem o tom také tady mluvil, že ještě v dobách, kdy začínal ten Matrix a bylo tam to bodové hodnocení, nejkritičtější články vždycky měli nejvíce kladného hodnocení. Ale když tam někdo něco navrh, tak se na něj vrhli všichni, to že jo? Normální, že jo? To se nesmí, to ne. No ne, ale to bylo na Matrixu, kam chodili lidi dobrý. Jo? Všude, to je všude stejný. Nebo dobrý. Lidi, kteří jako někam směřovali, kteří jako opravdu měli zájem přetvořit tuto společnost k lepšímu obrazu. No. Vidíš, ale ta negace... To je všude stejný, Míro, to je i u nás. To je prostě všude naprosto stejný. Že ta negace je prostě, ono je to samozřejmě dlouhodobá manipulace. Jo. Dlouhodobá, myslím, v kategorii tisíciletí, která k tomu vede. Ale ten problém je, že když si konkrétní člověk, jeden, že jo, řekne a podívá se kolem sebe, tak jo, tady jsou fajn sousedi, s nima by to šlo. A kde má informaci o dalších lidech? Médiích. A co se tam dočte? Kradou, vražděj, podváděj, že jo.
kde se dočteš, já nevím, jestli si někdo zkusil udělat takovou věc, jako si vzít třeba Novinky a najít tam pozitivní zprávu. Pozitivní tím slova smyslu, jo, tam se najde pozitivní zpráva, že někdo vytáhl nějakého kluka z vody, že, jo, že tam pro něj skočil a riskoval život nebo co takového. Jo. Ale kde se člověk najde to, tu informaci, že lidi na sobě pracují, otevírají si srdeční čakru a šířejí to na ostatní lidi, že třeba potom, když se přijde do obchodního domu, takže tam je prostě daleko lepší atmosféra. Nic takového nikde není. No protože to třeba vůbec neexistuje, něco takového. Ale to není pravda, že to neexistuje, ale není zájem, aby to lidi věděli, že to aby existuje. Aby to lidi věděli, přesně tak. Jo, ano, protože, ano. Takže si oni musí utvořit nutně dojem, že nic takového neexistuje. A když si utvoří dojem, že těchto lidí, oni určitě je dost lidí, kteří nepochybují, že tady existují lidi s otevřenou srdeční čakrou. Ale myslí si, že jich je jako šafránu. No. Což se obávám, že nemusí být až úplně tak od věci. Ono je jich mnoho, kteří to sami o sobě neví, ano. A potom se chovají jako ti, kteří nemají tu srdeční čakru otevřenou. Ano, i když ve skutečnosti jí mají, takže... No takhle by já bych to úplně nevěděl. Ale je, takovejch je dost, bych řekl, ano. Ale podlehnou té většině, rozumíš? Podlehnou té většině a řeknou si, pokud mám existovat vůbec tady mezi těma dravcema, no tak nemůžu to dávat najevo. Ale ve skutečnosti, když se potom ocitnou někde ve společnosti prostě jiných lidí, kteří tu srdeční čakru mají otevřenou, no tak najednou vidíš, že jsou taky takový. Až potom teprve pochopí ty lidé, že jí mají otevřenou. No ale musí se bohužel druhý den opět vrátit do té práce a mezi ty dravce a no, už to není ono. Ale já jsem tím chtěl vlastně hlavně říct tu věc, že lidé nemají optimistickou vizi, protože mají pocit, že všechno je negativní, jo? Že tyhle lidi tady nejsou. Takže že to je bez šance. Ale to je dlouhodobá manipulace. Jo. To je právě to, že ta informace chybí. Že jo. Já bych zase tady připomněl koordinátory, aby se lidi mohli scházet. Že jo. Ale je pravda, že za toho socialismu reálného ty noviny se často nedaly číst, ale musíme přiznat, že na rozdíl od dnešních novin tam bylo třeba 50% věcí pozitivních. Ano, což nám lezlo taky. Je otázka samozřejmě, jestli byly pravdivé, no tak, ale byly tam, dneska tam prostě nejsou. Ano, ano, ano. To je pravda, no. Taky nám no to nic. Lezlo nervy, ale furt lepší, než to zjišťujeme až teď, když není jediná pozitivní. Já bych jenom chtěl připomenout pro ty, kteří jsou tady z Plzně a okolí, pokud se chtějí setkat, když jsi vzpomněl na ty koordinátory, ano. Tak teď příští středu, 11. března, opět probíhá v restauraci Kačaba. Můžete se tam přijít kouknout. Je to Prokopova ulice, je to tam u Mráčku, jak se říká v Plzni, kousíček. Tak se tam můžete jít kouknout. Je tam setkání opět 17 až 19 hodin. 11. března. Tak super. A v Klatovech zrovna tak koukám. V Klatovech taktéž a to je 6. dubna až. A nebo teď už druhého, to už bylo včera. Tak, pardon, to jsme prošvili. Takže až to. A nebo zítra v Praze. A nebo zítra v Praze. Ano, přesně tak. A ano, jsem chtěl pro ty Plzeňáky a okolí. Takže 11. března koukněte se na to, je Potkali se, když dáte potkalise.cz, tak ono vám to najde. Výborně, Míro. Já jsem to chtěl říct jenom na závěr, máme 21 hodin. Já věřím tomu, že jsme vyčerpali téma, nebo ještě ne? No, jsme asi v polovině. V polovině, no krása. Takže máme na příště pokračování. Budeme se méně věnovat koronaviru. Ano, možná. Možná, že více, kdo ví. Dobře, tak jo. Míro, děkuju moc, měj se moc hezky. Já se opět s tebou loučím a za týden zase s tebou. Nashledanou, měj se moc krásně a pro vás, pro ostatní, následovat bude studio Midgard, pokud chcete poslouchat dál Svobodný vysílač, doporučuji.
A se mnou bude zítra pořad s panem Ivo Getzem. A tam se budeme hodně věnovat takovému tomu, to je z domobrany, a on má výborné instrukce, jak přežít. Jak přežít krizi, jak přežít vůbec situace, kdy nepůjde třeba elektrika nebo takovéto věci. Bude to problém. Měli byste si to všichni poslechnout. Myslet si o tom, co chcete, ale ať to víte. Takže zítra od 21 hodin Ivo Getz a myslím, že tam bude Karel Hais ještě. Míro, ahoj. Tak já se taky rozloučím, nashledanou, dobrou noc. Ahoj, ahoj, mějte se krásně a přepínáme na studio Midgard.